Počkej, já mě, vole. Tak kdo ještě? Ty, vole. Čurát. Šmeďo, na druhý konec počkej. A piješ 5-litrovej soudek zadarmo. Kdybyste mi dali dvě piva, já. Tak já jdu s tebou. A na druhý konec, a celý. Milane, jo, tak tu, pardon. Ne, Milane, když mi dáš, dáš musíš si potopit hlavu. Ne. Jo, to teda jo, vole. To jsme se nebavili. Dáš mi dvě piva zadarmo a jdu s tebou. Jenom dvě. Se zeptej, tady je Čajný a Moravda. Dej mi, dej. Dejte mi dvě piva zadarmo a jsi šmeděl. Vole. Plavá tvoj. To znamení pravda. Oh my god. Jo. To znamení pravda. Jo. Já se posadu. Amor. Že já v hlavě s rybama. To se rozumím! To se rozumím! A závěr! Já jsem vole! Merlin! Lé, to tam! Já jsem podserný! Dobře, Milan! Milan, den! Máš to u mě! Vole. To snad není pravda, Milane! Máš můj respekt, vole!